Vítejte v bytě, který vás zaujme hned na první pohled. Byt se nachází na sídlišti Cihelna v 8. patře bezbariérového domu, který byl postaven až v roce 1989 a tudíž má zateplené panely. Dům je bez dluhů a naopak má slušně našetřeno. Je téměř kompletně opraven, má dva nové výtahy, veškeré nové stoupačky a kamerový systém, který hlídá vaše bezpečí. Samotný byt je sice v původním stavu, ale na první pohled vás zaujme svou vzornou čistotou a velmi zachovaným stavem. Například takto perfektní původní jádro jsem již dlouho neviděla. Kuchyňská linka je také v dobré kondici a plynový sporák má pravidelné revize. Navíc má byt velmi malou spotřebu. Fond oprav je pouhých 660 Kč a tak celkové náklady, včetně energií, se pohybují okolo 2000. Co myslíte, není to paráda? Na doplnění ještě přidávám, že byt má vlastní komoru a sklep a navíc je k využití společná komora na chodbě i samostatná uzamčená chodba, například na kola. Okna jsou zde plastová se žaluziemi a sítěmi proti hmyzu. A pokud si to budete přát, majitel zde může ponechat i část zařízení. A když už jsme u těch oken, na první pohled vás také jistě zaujme přímo božský výhled do krajiny. Umíte si představit, jak zde snídáte či večeříte s tímto výhledem? Co ještě dodat? Snad jen to, že byt je i bez úprav velmi vhodný na pronájem. A pokud byste se přeci jen rozhodli pro rekonstrukci, můžeme vám poradit i praktickou změnu dispozice na 2+1. Přijďte na prohlídku, ráda vám vše osobně ukážu.